plynovky. Zbraně, které lze koupit bez brojáku a dá se s nimi dobře bránit? No, na papíře to vypadá sice skvěle, ale jak je to ve skutečnosti? Na co si dát bacha a co byste rozhodně neměli dělat, aby vaše plynovka nedopadla například takhle? Tak to si povíme v dnešním videu. Jak se všichni máte? Zdravím vás, vítám vás u tohohle videa a na mém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska si řekneme takové základní nevýhody plynovek a na co je potřeba dát si u plynovek bacha. Takže pokud plánujete si plynovku pořídit a nebo už nějakou máte, tak jsou to takové věci, které byste určitě měli vědět a brát je v potaz. A nakonec pro vás budu mít jeden bonusový tip, na co si dát sakra pozor, pokud si budete plynovku objednávat. Proč tohle vůbec říkám? Tak rozhodně vás nechci odrazovat, abyste si plynovku koupili. Rozhodně vám tady nechci říkat, že plynovka je prostě to největší zlo na celém světě. Nechci tady nikomu brát jeho názor, ani vnucovat nějaký svůj názor. Chci vám tady říct jenom pár faktů, o kterých byste měli vědět a na který byste si eventuálně měli dát bacha, takže za prvý plynovky, jak už jste viděli tohle, tak rozhodně nejsou tak kvalitní jako ostrá zbraň a měli bychom k tomu tak celkově přistupovat. Takže co je týče nějaký střelby i třeba jenom slepýma nábojema, tak nebrat to tak, že si s nima budu každý Silvestr střílet 400 starán, i když o tom by se dalo i polemizovat, jestli to je vůbec legální. A samozřejmě na té kvalitě záleží podle každého výrobce. Jsou tady lepší výrobci, jsou tady horší výrobci. Tohle například je Bruni Minigap a tahle plynovka tak po 600 ranách dopadla takhle. Tohle je pěkně prosím závěr a normálně po 600 ranách rupnul závěr. Takže určitě dávejte bacha, kolik to má vaše plynovka nastříleno celkově, protože pak by mohla selhat ve chvíli, když byste ji potřebovali nejvíc. Na co dalšího je potřeba dát pozor u plynovek, hlavně co se týče tý kvality a vlastně celkově co se týče konstrukce provedení, tak je to, že s plynovkám by se nemělo dryfireovat, nebo jak teda s kterými, ale přečtěte si pozorně návod u vaší plynovky. Vím, že například Walter PPQ od Umarexu, který mám, tak někdo mě psal, že se s ním právě nesmí dryfajrovat a že se mu tam na tom něco podělalo. Já jsem s ním dryfajroval, můj přežil. Každopádně určitě je to něco, na co byste si měli dát bach. Dryfajrovat znamená trénovat s vaší zbraní na nečisto, což znamená, že nejdřív provedeme kontrolu zbraně. Zbraně je čistá, není čistá, je vybitá. Moje dvě zbraně jsou docela špinavý občas. No a potom e, děláme, jako kdyby jsme stříleli normálně, akorát bez nábojů. Tak přesně takhle by se s nimi dryfireovat nemělo, protože nejsou na to konstrukčně dělaný tak jako moderní zbraně a může se v nich něco pokazit, může se tam prostě něco zlomit. Takže určitě, pokud s chcete dryfireovat, tak s nimi trénujte tak, opravdu si nenatahujete závěr, ale že jenom mačkáte spoušť což je jejich velká výhoda, že spoušť mají většinou, uh, nemají tak, že by zůstala zaražená vzadu, jak například u Glocka, ale je vlastně furt napnutá, takže můžete krásně mačkat, můžete si krásně dělat, jako když si střílíte, vlastně ještě líp než třeba u ostrýho Glocka, kde tu spoušť zmášnete a pak už je prostě vybitá a už nemůžete si takhle hezky cvakat. To sami vidíte tady u toho minigapu, že taky ta spoušť jde takhle krásně mačkat, takže když ho máte ve vybitém stavu zkontrolovaného, že opravdu není nabitý, tak s ním můžete trénovat tímhle způsobem, ale určitě by to nemělo být tak, že vždycky natáhnete závěr, zmáčnete, natáhnete závěr, zmáčnete a opravdu dochází k tomu, že dochází k vypuštění úderníku. Opravdu to pro tu plynovku právě vzhledem k její konstrukci nemusí být úplně nejlepší. Další nevýhoda plynovek tak je to, že ta plynovka není tak spolehlivá. Teďka myslím, co se týče té tý střelby, že ne po každý je dobře. Co se týče těchto Voltru od Umarexu, který mám, tak ty musím říct, že na těch nábojích, co jsem kupoval, tak jsem měl snad jenom jeden, dva záseky s nima. Každopádně na tom minigapu, tak jsem jich měl opravdu, opravdu hodně. Takže si to chce vyzkoušet, jaký máte náboje, jakou máte plynovku, jestli vám chodí a jestli ta plynovka chodí aspoň relativně spolehlivě a počítat s tím a učit se i to odstraňování závad, učit se to, že vám nemusí vystřelit, abyste uměli rychle zajednat, třeba vytáhnout zásuní, přetáhnout závěr nebo jenom teprek udělat. Každopádně opravdu počítejte s tím, že ta plynovka přece jenom s tou spolehlivostí na tom zas není tak dobře jako ostrá zbraň. A tím jsme se vlastně dostali docela k nábojům, u kterých by bylo potřeba říct, že na náboje není tolik testů udělaných, celkově je to mnohem méně otestovaná věc než třeba u ostrých zbraní, kde vlastně na náboje máte spoustu různých testů, testuje se jak účinek, tak spolehlivost a tak. U těch plynovkách toho tolik není, takže tady přicházíte na řadu vy, abyste si udělali prostě vlastní otestování vaší Konkrétní zbraně a nábojů, jak těch, které chcete nosit, tak i případně nějakých startovacích. Každopádně určitě si náboje ověřte. Potom je potřeba dávat pozor, že u určitých nábojů, především u nábojů s plynovou náplní, takzvaných CS nábojů, tak je potřeba hlídat minimální dobu expirace protože ty náboje projdou, jelikož ten plyn z těch nábojů může počas vyprchat, takže opravdu tam je důležitý hlídat tohle datum, abyste nenosili prošlý náboje, kterých by určitě ten účinek byl značně snížený, nebo mohl by být značně snížený. A i co se týče typu toho náboju, jaký náboje třeba budete nosit, tak bych opravdu o tom hodně přemýšlel, opravdu bych to hodně zvážil, Ideálně bych volil nějaký mix mít ve svém zásobníku, nějakou kombinaci, protože ne každý náboj bude účinkovat zrovna v dané situaci dobře, takže si myslím, že mít nějaký jakoby namíchání opravdu nějakých defenzivních nábojů, tak já bych se k tomuhle přikláněl, ale na to se musíte podívat sami, udělat si vlastní research, případně si to nějak vyzkoušet, ale to vám tady asi nebudu radit jak, myslím si, že vám to dost dobře dojde. No a potom celkově to použití ty plynovky, ten účinek, který by měla mít na daného nepřítele, tak opravdu pokaždý nemusí být stoprocentní a může se stát, že občas nezafunguje. Takže ta nespolehlivost toho daného použití potom opravdu, teďka myslím toho účinku, té plynovky, tak nemusí být tak stoprocentní. Velkou roli tady hrajou právě náboje, potom celkově manipulace s tou zbraní. Přece jenom není to pepřák, který případně vezmete a budete to stříkat. Je to prostě zbraň a je potřeba s tou zbraní trénovat, opravdu tomu trochu rozumět a opravdu trénovat, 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 trénovat. Říkám to tady furt, ale je to tak, protože opravdu, až když člověk pořádně začne trénovat, tak dostane ty jednotlivé pohyby tak nějak víc do hlavy, víc do povědomí a dokáže potom jednat, protože kdyby, nedej bože, jste něco měli udělat a třeba plynovka vám nezafungovala a nebudete mít natrénováno odstranění závad, tak si myslím, že vám to bude trvat mnohem díl a tu danou závodu ani neodstraníte. To samý prostě i s tasením a celkově s tou manipulací, i eventuálně se střílením, tak opravdu chce to trénovat a opravdu chce to tomu rozumět. Takže neberte to tak, že si koupíte plynovku a budete to nosit místo pepřáku v kabelce. Není to pepřák, je to plynovka a je důležité k tomu prostě i tak přistupovat. Potom samozřejmě velkou roli proti plynovkám hraje vítr. Rozhodně, když bude foukat proti, tak s plynovkou nikdy nestřílejte, protože uškodíte mnohem víc sobě, než tomu, nebo než tomu, čemu byste chtěli uškodit, nebo na co byste to chtěli použít, bych to řekl správně. Potom samozřejmě může přijít na řadu i nějaká ta závada, o které jsem říkal, takže opravdu buďte na to tak nějak připravený, mějte to na trénování. No a když zrovna tohle všechno se vám nestane, plynovka krásně zafunguje, tak se taky může stát to, že zrovna nebude mít dostatečný účinek na daného jedince, na kterého by účinek mít měla, protože je tady spoustu faktorů, které hraje roli a je tady spoustu z vás, si myslím, který máte i s tímhle zkušenost a proto taky budu rád, když nám svoji zkušenost napíšete do komentáře. Vidím, že se to tady dělí tak na dva tábory lidí, někdo plynovky Opravdu mu třeba plynovka nezafungovala, má s tím takovouhle zkušenost. Mám teďka tak dva až tři případy, kdy vím, že plynovka zafungovala, že někomu pomohla a že opravdu měla dostatečný účinek proti útočníkovi, ale vím, že spousta z vás mě taky psalo o tom, že plynovka vám nezafungovala nebo že s tím byl nějaký problém a tohle je prostě strašně individuální, strašně záleží úplně zrovna na konkrétních podmínkách v tu danou dobu, záleží na tom, jestli ten daný útočník třeba bude pod alkoholem. Právě ten vítr, jakou máte munici, co se týče potom ještě toho útočníka, tak jak moc na něj působí třeba adrenalin zrovna v tu chvíli, jestli je na drogách a opravdu těch faktorů tady je strašně hodně. Takže opravdu, když tu plynovku byste eventuálně někdy používali, tak opravdu až opravdu v krajní nouzi berte to jako úplně tu nejhorší a nejposlednější záchranu a hlavně myslete na to, že to je prostě jenom plynovka a že jestli na někoho vytáhnete plynovku, on bude mít ostrou a nedej bože vás postřelí nebo zastřelí, tak pravděpodobně vlastně on bude i v právu, protože vy jste na něj vytasili zbraň a on nemohl tušit, že to byla plynovka, pokud teda by to nebylo už jakoby v nějaký obraně, že vy byste se bránili, pak samozřejmě by to nebyla jeho chyba, ale to tady nechci teďka rozebírat. Každopádně tohle je prostě strašně ošemetný a berte to tak, že to je plynovka a že když útočník bude mít ostrou a vytasí na vás ostrou, tak s tím lho rozhodně nepřebíjete. Takže tím jsem chtěl zdůraznit to, že byste na tohle měli myslet a podle toho tak jednat a opravdu o tom tak přemýšlet a použití plynovky brát jako tu nejkrajnější možnost. A samozřejmě maximálně dávat pozor na bezpečnost, protože jsem zkoumal ty plynovky, co mám já, tak třeba žádná z nich nemá blokátor úderníku nebo něco takového. Takže určitě ta bezpečnost potom oproti ostrý zbraní, tak musím říct, že je u plynovek paradoxně vlastně menší, protože byla by tam podle mě eventuální možnost třeba nechtěnýho výstřelu, když by s tím člověk uh, dělal něco hodně moc špatného, například prostě velký pád na zem. Hmm. Takže to je další věc, na kterou je potřeba brát zřetel a dávat není bacha. No a na co si dát pozor při té objednávce? Tak mám vlastně jeden případ, řešil jsem uh, to s jedním člověkem, že si objednal plynovku, ale objednal si za zahraničí a normálně uh, objednávka proběhla úplně v pohodě nikde po něm nic nechtěli, protože plynovka se dá přece si e, koupit bez brojáku, takže plynovka mu dorazila až domů. E, nikdo, nikdo, s ničem neměl problém. E, daný člověk taky šel poctivě zaregistrovat, tak jak byste plynovku registrovat měli. Šel zaregistrovat do deseti pracovních dnů od obdržení té plynovky, což by bylo taky v pohodě. A na policajtech se dozvěděl, že vlastně porušil zákon v tom, že Udělal nedovolený dovoz zbraně, protože sice někde plynovka může být vedená ještě jako zbraň kategorie, třeba u nás, jakoby kategorie D, tím, že se s ní nic nemusí. Každopádně u nás teďka už plynovky spadají do kategorie C1, což už je opravdu zbraň, která podléhá právě dovozním opatřením. Takže na tohle dávejte bacha a neobjednávejte si plynovky z zahraničí. Pokud byste tak chtěli učinit, tak byste museli mít dovozní licenci na danou plynovku, takže opravdu dávejte na to bacha. Abyste nedošli k tomu, že uděláte opravdu takovýhle zbytečný přestupek, takže objednat si plynovku nebo koupit si plynovku v České republice tak je v pohodě. Musíte ji do deseti pracovníků zaregistrovat, je to deset pracovníků od koupy, jdete na policajty, jdete s šedivákem, což je oznámení o nabití zbraně do vlastnictví, je to zadarmo, jdete na příslušný útvar policie podle spádové oblasti nebo trvalého bydliště a tam provedete registraci ty plynovky, jak říkám, do 10 pracovních dnů a potom ta plynovka je zaregistrovaná, je zaregistrovaná na vás a pokud plynovku budete prodávat, tak byste ji opět zase na vás měli odlásit. No a jinak ještě určitě, na co byste taky měli dávat bacha, tak je samozřejmě čištění zbraně, o svoji plynovku pečovat, mít ji udržovanou, namazanou a dbát na to, myslím si, že opravdu víc než u ostrý, protože jak jsme říkali, ta spolehlivost přece jenom je trošku nižší, takže čím víc tomu dáte péče, tak tím zvyšujete šanci, že bude fungovat dobře. No a já vám moc děkuji, že jste koukali na tohle video. Pokud jste neviděli moje předchozí video o plynovkách, tak budu rád, když mrknete na ní, najdete ho dole v popisku a jinak, jako vždycky, ať už máte plynovku, nebo teda závěr z plynovky, a nebo máte ostrou, tak nezapomeňte pořádně trénovat a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se a čus. <silence> Takže to je zase další věc, na kterou je potřeba dbát zřetel a dávat na ní bacha. Brát zřetel, brát zřetel a dávat na ní bacha.